Uvidíme se s Kenem. Opravdu? No ještě, že tu mám nějaké šaty pro tebe. O, mami, ty jsi tak hodná. Ty na mě máš šaty. No jistě. Možná bych se tě mohla na něco ještě zeptat. Proč tu máš v šatníku takový bordel? Haruško, musím to uklidit. A ještě, kdy bude ta svatba? No dnes. Už dnes? Jak dlouho se už znáte? Už moc dlouho. Co tu máme? Beru si náhrdelník. Tak můžete vyrazit s Kenem, nebudu tam. Dobře, Marko. Stejně svatba bude výborná. Přijde moje sestřenice. No to určitě, sestřenice je přece hodnější. Ahoj, odpouštím ti, že jsem na tebe byla tak zlá. Já tobě taky. Přijdeš na mou svatbu a ty se s někým vdáváš? Jo, s Kenem. Páni, musíme jet. Můžu jet s tebou? Tvoje družička. Kine. Barbie a její sestřenku? Ano, Barbie a její sestřenku. Pane bože, co ty vlasy? Ty už jsi stará bába? Nejsem stará bába. Mám nabarvené vlasy. No jistě, Ken tu ještě není, bude se vdávat se mnou. Co? Ne, ten se má vdávat s Barbie. Já chci být na té svatbě tak. No, budeš posaď se tak. Počkáme na Ken. Kene, berete si zde princeznu Merliu? Ano. Merliu, berete si zde prince Kena? Ano, není se pojďte. Není jste mužem a ženou. Už budeme kamarádky? Ano. Už navždy. A tím končí naše video o Barbie. S krásným koncem. Jako vždy v pohádkách vždycky končí dobře. Tak ahoj.